Tak jaké byly hody? Dobrý den. Dobrý. Jenom tak. Jaké byly hody? Výborné. One vepředu robí. Na tamto hučí podvečer. No tady bude kradení kačera. Zavracáme zpátky. Další dáma na hovedu. Pojď po ušu. Dotancujte sem. Já jsem si to rozmyslel. Já ti toho bažanta dám, když se mnou napiješ. Trufneš si? Já myslím, že máme na to certifikát. Nedělej s tým ofuky napísat. Až po tobě, ty jsi ho zabavil první. Neboj se, napij se. Napij se. Já se klidně napiju. Ajde, počkej s tým, já se taky napiju. Kde jsi prčku? Dá se to? Má divokou krev. Je to přeze mě přesfiltrované. Tady jsou. No tady jsi. Napísa. Akorát nevím, jestli to bylo zpustitelné. Dáme má přednost. Stárko, pojď si dát tého bažanta. Máme tady Míšo. Raz, dva, tři, zkouška. Tak na vrch. Nefunguje. Raz, dva, tři, zkouška. Raz, dva, tři, zkouška. Dobré, dobré. Tři, dva, jedna, zkouška. Do mikrofonu. Čiju. Mluv. Ano. Chtěl bych vám všem poděkovat, že jste se zúčastnili našich hodů. A zároveň bych vás všichni chtěl pozvat na večerní hodovou zábavu, která se bude konat turistická výletní restaurace Kameňák. 8 hodin, 20:00. Díky! Kdo ukradl tu Majku? Benzine. Tonda Vrba. No, ne, kdo ukradl tu? Tonda Vrba ukradl tu Majku. Já ne, benzine, kdo to ukradl tu banku? Vy dva. Takže solo. Kdo ukradl Majku? Solo zloděj. Takže pojďme ještě. Kdo ukradl Majku, mají vyhlásit solo. Bývalý benzín a... Juro! Ještě klid. Uziko, ještě pohotovost. Z mojí nepozorností Majka se ukradla, proto nerad, ať musím, vyhlašuju solo zloděj Majky. Benzín. Tak mu zapískajte. Hoši, tak aspoň vy dva, tři. To je tak, když se vám kamarádovali. Ještě mi dělá dobré.